No, jako já do toho nechci. Já zde v téhle zemi nežiju, tak nechci říkat, co by se mělo dělat, ale vidíte to na těch davech lidí, kteří chodí. Já jsem snad ten symbol nebo ne, té demokracie nebo nevím čeho, ale že je to neuvěřitelné, to přívětí, které máme. Takže to ukazuje, jak lidé smyslí. Ano, ano. Protože to je přírodní škola, která viděla v Terezně náš časopis, který jsme vydávali. A od té doby to učí ty děti, oni vydali knížku a jsem jim pomohl s tím Hanuše Hachenburka, což byl 13-14 letý kluk, který byl neobyčejně nadaný. A já jsem poprosil Madeleine Albright, aby k tomu napsala předmluvu, skutečně moc hezkou, a tak je to krásná vzpomínka na ty, kteří to nepřežili, ale je vidět, jaká to byla ztráta pro každýho, že ty, kdyby přežili, tak rozhodně dosáhli dosáhli hodně. Já jsem ho zrovna dostal, já jsem nevěděl, co to je. Teď právě na Strasbourgském náměstí a manželka řekla správně, to je zřejmě z Tibetu. No, takže jsem se trošku je takový symbol. Já jsem se věnoval hodně věcem. Když jsem zjistil, že moje rodiče nežijou, tak mě to trvalo rok, než jsem přišel na to, jak je vlastně nejlépe uctít. A nejlépe uctít moje rodiče bylo být úspěšný a být tak, aby se za mě nemuseli stydět. A se mě podařilo nejenom mít krásnou rodinu a bydlení a cestování, ale podařilo se mě pomoct hodně lidem. A to mě pomůže nejvíc, že když vidím, jsem někomu pomohl, nejenom finančně, ale s prací, poradou, cokoliv. Takže bych to neměl říkat, ale jsem spokojený s tím, co jsem udělal. Já nejsem žádný věčník, ale chodíme do hodně škol a my dostáváme skutečně tisíce, jak říkám, ne stovky, ale tisíce dopisů od dětí z celého světa. A já vím, že každému dítěti pošlu fotografii a sestry a mě, a už jsem jich nechal natisnout 14 tisíc, tak podle toho vím, že jsou to skutečně tisíce. Všude, ale ty děti si myslíme, že můžeme ovlivnit nebo naučit víc, aby si vážili rodiny a sourozenců a svobody a to, že děti jsou ochotní přijmout nové názory a tak, takže v tomhle. Je to ta Fumiko, která zase je v Japonsku, tak nedávno psala, že byla v tisíci školách, jako ta tisíc dosáhla tisíc, tak jsem psala, učí na dalších tisících. Já mám hodně památek a hodně důkazů a já jsem měl moc hezké dětství. A já jste vám třeba zůstal nějaká hračka? Hračky máme, my máme, nikdo nevěřil, co všechno máme, protože když zavřeli moje rodiče, tak je nenapadlo, že můžou sebrat všechno z bytu. A já jsem mezi tím natahal všechny fotografie a všechny dokumenty k mému strýci. Potom, když matka byla v Ravensbrücku, tak nám posílala. Ona směla psa, když se dobře chovala, tak nám posílala takový srdíčka z chleba, kdy rozvejkaný chleba, z toho udělala srdíčko a do toho udělala monument. To máme. A prostě mám takovou kolekci, že se každý, že nikdo ve světě, mimo muzeí samozřejmě, nikdo takovou kolekci nemá. Jedno z nich je z ontarijského governmentu, jedno je od německého prezidenta, no, ale já mám taky medal, na který jsem nejvíc pyšnej. A sice, že před dvěma lety v našem klubu jsem dostal zlatou medaili ve slalomu, ale já jsem byl jediný v kategorii, takže jsem mohl dostat i stříbrnou a bronzovou. No,
já jsem dnes teď na Trostomlenáze na městíře, jako jsem řekl poprvé. To nikdy neříkám, že je naší povinností jít volit. A to já jsem zklamaný, když vidím, že někde volí 15% lidí nebo to, a potom právě se tak žlabu dostanou ty, který by tam neměli být. Já se netěším na ten, ale já to byl jako normální. Já jsem z toho zvyklý, protože kam všude chodíme takhle. A takovou recepci jako v Praze jsem v životě neměl. Tak se nedá vůbec porovnat.